Felixi 79. narozeniny. Co jsi přál ke svým 79. narozeninám? Nebo dostal jsi to, co jsi přál? Já jsem si přál udělat si takovouhle party, takový večírek, kde si pozvu všechny moje známí a kamarády, které mám rád. A věřím, že je neodradilo tohle počasí, ani různý keci o mě, tak věřím, že tady všichni budou. A to mě nejvíc potěší. Jaký různý keci máš na mysli? No takový ty, co teďka kolem toho běhají. Myslíš tu včerejší událost, vlastně, která se stala během, přímo v den tvých narození? Tak taky to mohlo znamenat nějaký takový špatný třeba světlo a někdo třeba kvůli tomu sem nepřišel, ale to, jak je vidím, kolik je tam lidí, tak to asi nehrozí. Já bych takovou oslavu čekal k 80. takhle vlastně. To jako bude. Dokonce už mám objednanou Lucernu na 23. května roku 2023, tak tam budou 80. To je velký koncert? Ano. A už víš nějaký hosty, kdo tam bude? Tak už tady budu oslovovat, kdo by tam přišel. Já myslím, že oslovím všechny ty, co ještě žijí, protože když to srovnám s koncertem, kdy mě bylo 70 nebo 75, tak strašně lidí už tady není. Tak to mě mrzí, ale věřím, že já se toho dožiju. A dneska je někdo speciální, kdo třeba tady dneska chybí? Docela to odřekl svoji účast kvůli událostem posledních dní. Mám všechny svoje děti a to mě stačí. A dáda? Já jsem slyšel, že jsi zakázal. Dáda se domluvili, že sem nepůjde, protože by mě to pokazilo celý večer a byste neměli co na práci, než prostě se starat o ní. A co se stalo vlastně jako včera? V podstatě nic. Pár rozbitých plastů a jinak se nic nestalo. Tak nikdo není zraněný, ona je zdravá, já taky. Já když jsem četl nějaký článek v pondělí ráno, tak tam bylo, že si přeješ, aby jako přestala pít ke svým narozeninám. To už nemá s tím nic společného. Hele, s tím to nemá nic společného, já o tomhle se už vůbec nebudu bavit. A jenom zkazilo ti to narozeniny, nebo jako si to přešel? Já jsem ještě potom, co se to stalo, měl ještě dvě akce. Zaprvé jsem slíbil, že půjdu do fanklubu Karla Gotta, to jsem jim tam slíbil, jak jsem tam šel. A když to tam ve 6:45 končilo, tak jsem jel do Lepale, kde jsem byl jako kmotr časopisu Status. No a to už jsem měl narozeniny a už jsem si tam něco dal, nějaký dobrý víno, dobrý jídlo. A dáda byla doma sama? Jo. A oslavili jste spolu nebo budete mít nějakou oslavu společnou? Nebudeme. A s dětma nějakou soukromou? Říkal jsi, že dneska tady budou děti tady. Přišel jsem a potom si uděláme, já si mám odjedu na dovolenou a tam si uděláme spolu, tam si užijeme. Typu už tam bude i dáda, že to bude jako rodinná dovolená. Ne, tam jedu Anička, Felix a moji dva vnuci. Takže jenom bez dády takhle ano, jako. Ano. Bylo to dopředu plánované, že to bude bez dády. Ano. Už nás tady ukončujou jenom, jak jsi říkal, že ten koncert za rok, že tam budou ty tvoji přátelé a ženi, kteří budou chybět. Koho jsi přesně jako myslel? Kdo ti tam bude chybět? Je to ten Karel Gott třeba? Na jehož jako... Těch lidí je spousta. Eva Pilarová, Karel Gott, Pepa Laufer, Láďa Kerndl, ten sice žije, ale už jako nespívá. A takový je víc prostě. A je to těžký? Vlastně jako přichází takhle o ty přátelé. Je to těžký, je. Zemřel i Josef Abraham, znali jste se osobně? Znali, dokonce přišel k nám se podívat na bazén, protože si chtěl stavit bazén, tak jak to funguje. A já mu říkám, nedělej to. Z začátku tam budeš každý den a pak tam nebudeš vůbec. A půjdeš na pohřeb? Já ani nevím, kdy je, prosím tě. 6.6., jestli se nepletu. Nebudu, protože to už jsem s dětma pryč. Děkuji moc. Mějte se. Ahoj. Děkuji, ahoj.